snažím. Ahoj, tak o čem se budeme bavit? Jak se vede? Tak jo. Jak se má rodina? Dobře. A to, jak si mají starý známí? Kam si zase zdrhla? Já nikam se. No a jaký máš byt? Docela dobrý. Takže ty obyčejná chalupa. Chalupa nebude. Tak na tebe čekáme. Stop! To je takový bordel. No to víš, včera nás tu přepadli. Tak co? Jak se má rodina? Dobře, a co tvoje? Já žádnou nemám. Aha, a žiju tu sama. A co takhle malej výlet zítra? Tak jo. Nevíš, kolik je vlastně hodin? Ne, ale vím, že je hodně. Já jsem tak unavená. Já taky, už budem spát. Posuň se. Máš malou postel. Co to bylo? Nevím. Co to bylo?